Dobrý den, jež ten hlas. Já vás tady klidně. Já vás tady vítám, děkuji, že jste přišli. Já vždycky říkám, že doufám, že většina z vás vidí pana Mareše poprvé v životě, protože kdyby to nebylo poprvé, tak to není asi dobrý znamení úplně. Děkuji, že jste přišli, vítáme vás oba. A já to nebudu dlouho zdržovat. My tady nebudeme nic sáhodlouze vyprávět, my dáme prostor vám, abyste se mohli na cokoliv zeptat. A než si tu svoji otázku rozmyslíte, tak my bychom rádi, protože tohle už možná znáte, ale tohle já třeba dneska držím v ruce poprvé. To je naše audiokniha, kterou skvěle načetl Miroslav Hanuš, kterýho zdravíme, nemohl se dostavit, má zdravotní problémy. A my bychom ji rádi pokřtili, aspoň takhle rychle. A já poprosím ještě k nám dvěma režiséra Honzu Hergeta, který je to jeho práce, tak mu zatleskejte, protože bez něj by to nebylo. Tak my si to tady symbolicky polejeme pivem a vy si zatím rozmyslete své dotazy. Pane Marši, rozděláte. Můžeme to tady vylejit? Kdo se moc ptá, moc se dozví, že? Tak ať se dobře poslouchá. Nás tady budou mít rádi. Honzo, díky. Díky, díky. A děkujeme za trpělivost, kterou jsi s náma měl. Vezmi si to. A je to vaše. Můžete se ptát na cokoliv. Prosím. První dotaz je vždycky, ten by měl být ohodnocen tady pivem. Tak kdo by se chtěl na něco zeptat? Prosím. Jo. Dobrý den, dobrý den. Tak to prosím zopakujte, aby to ostatní slyšeli. Tak ještě jednou dobrý den. Chtěl jsem se ptát pana Mareše, jak vznikla ta kniha, jestli přišel nápad od nakladatele na základě třeba toho seriálu v televizi, nebo jste měl přetlak nějakých emocí, které jste chtěl sdělit, a tak jste hledal nakladatele a tam jste se sešli a vznikla z toho ta knížka. Tak já začnu. Nás propojil společný známý kamarád Honza Malinda, který s panem Marešem napsal seriál Případy prvního oddělení a pak Docenta. A to vzniklo takhle, takže možná za to může asi nejvíc Honza. A my jsme se pak začali scházet. Já hnedka předám slovo panu Marešovi. Vy jste jako původně moc nechtěl, že jo? Tak já jsem určitě žádný předlak neměl a žádnou knížku jsem sepsat nechtěl, ale právě Honza mi, dá se říct, přemluvil a doporučil Martina s tím, že pokud bych chtěl někdy napsat knihu, tak ten čas je právě v tu chvilku a pokud s někým, tak právě s Martinem. Takže jsem ve finále jsem se rozhodl, že do toho půjdu a určitě toho nelituju. Ale... Já teda taky nelituju. A lituju toho vaši kolegové nebo vaši... Nepřátelé, že ta knížka vyšla? Tak to nevím, já už v době, když se ta knížka psala nebo tvořila, tak už jsem u policie nebyl, mý bývalí kolegové, ty, kteří mě měli rádi, doufám, že jich je většina, tak všem jsem tu knížku pochopitelně musel podepisovat. Mrzí mi to, že jsem hned na začátku třeba neřekl, že jeden podpis, jedno pivo nebo něco takového, to bych se nemusel vůbec kupovat celý rok pivo. To se přihlašovali lidi a právě tím, že to byli kolegové, tak jsem jim to podepsat musel
a podepisoval jsem hodně, takže těch knížek, teďka jsem byl třeba ještě na srazu dopisovatelů kriminalistického sborníku minulý týden, ještě jsem podepisoval asi 8 knížek, takže to furt trvá. Kolegové, ty, co mě mají rádi, tak mě mají rádi pořád. Ty, co mě předtím neměli rádi, tak po přečtení té knížce mě asi rádi mít zase nemají, takže tam se nic nezměnilo. A poslal jsem tu knížku i ty paní, která vás tak jebala v tom seriálu? Tu paní jsem od té doby, co jsem odešel od policie, jestli myslíte paní náměstkyni, ale není to přeto jako úplně obraz, tam je filmová nějaká, že jo, role a obraz je někdy jiný, ale o té paní, o které jsem mluvil v té knížce, tak tu jsem vlastně po odchodu od policie, což byl listopad 2019, neviděl. Prosím. Já bych měl jiný dotaz. Ta paní požádala, že od policie odejde. Odešla, protože byla tak neschopná, nebo už jí to přestalo bavit? Hrát si na šéfa. To byste se musel zeptat jí, to já nevím. Dobře, děkuji. Prosím pěkně, další dotaz. Pardon. Jo, to je až tamhle nahoře. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, co bylo nejnebezpečnější situace, do které jste se dostal za celou svou kariéru a v čem byla tak nebezpečná? Tak těch situací možná bylo víc. V knize někdy se mi na to Martin, myslím, ptal, pár otázek k tomu padlo, takže jsem to říkal, ale většinu těch situací si uvědomíte až později. Ne hned. Já si vzpomínám právě na jednu věc. Měli jsme vraždu pána, který chudák šel k autu a na zahradním městě na něj čekal pachatel v podzemní garáži, kde ho zastřelil. Během asi 4-5 hodin jsme zjistili, kdo to je, kde bydlí, a nenapadlo nás nic jiného, než že si ho půjdeme zatknout, protože to bylo kousek od toho baráku a báli jsme se, aby nám neutek. A když jsme tam teprve vletěli, tak jsme zjistili, že to má všude obšancovaný kamerama a všemu ostatníma, takže se na nás zaprvé mohl dívat, což nám tak nevadilo. Ale na druhou stranu jsme si uvědomili, že tam třeba mohl být nástražný výbušný systém a my jsme na tohleto vůbec v tu chvilku ani nemysleli a vlastně jsme si to uvědomili až později. Takže zase díky tomuhle tomu, pokud jsme někam šli, tak já jsem si na tohleto vždycky vzpomněl. A jinak těch situací, kdy člověk někde je, tak pochopitelně vyšetřování vražd není jenom s normálníma slušnýma lidma, ale jsou tam někdy lumpové, takže můžete narazit kdykoliv, ale bohužel se to může stát i komukoliv jinému, že jde po ulici a narazí na blba, takže ono to jako nejde říct hned takhle. Tak se takhle stačí. Děkuju. Prosím pěkně, další dotaz. Teď by to mohlo být pro změnu zase na druhé straně vepředu. Tak křičte. Tak vyhořet kriminalista asi může, je to asi normálně běžný. Já jsem to pozoroval u sebe, člověk jak stárne, tak už ten zápal, který měl z začátku, tak určitě nemá, ale díky tomu, že má kolem sebe kolegy, kteří ten zápal ještě mají, tak se vždycky nechá strhnout. A pokud už má za to, že už ani ty kolegové ho strhnou a je už takový vyhořelý, tak si myslím, že je čas odejít a zkusit třeba něco jiného. Bohužel spousta lidí to nepozná, že je vyhořelý. Ono to pozná to v okolí, ale ten samotný člověk si myslí, že je nenahraditelný, což většinou už potom není. A právě pokud si myslí, že už něco začíná, tak je asi lepší odejít, aby ty lidi si ho pamatovali ještě jako dobrýho a akčního a spravedlivýho a všechno ostatní. Jestli ještě můžu já teda. Tam třeba v tom seriálu, který hrál Ondřej Vetchý, tak ty svý kolegy třeba nepochválil za tu mravenčí práci, ale zdrbal je, že ještě něco zapomněli. Není to takový trochu demotivující, když jim řeknete, chlapci, děkuju vám, ale to jste trochu přehnali, nebo naopak jste ještě něco zapomněli?
No tak asi jo, nedělal to jenom Ondra Vetchý, někdy jsem to dělal v práci i já, že jsem zapomněl pochválit, ale ty lidi už mě tak znali, tam je důležitý, o co jde, a jestli někdy někdo udělá malou chybu, tak aby jsme se pláceli po ramenu, když víme, že se to mohlo udělat třeba lepší, tak je aspoň z mýho pohledu lepší na tu chybu upozornit, aby jsme se ji příště vyhli. Já bych se chtěla zeptat, jestli jste se během kariéry nějak blíž setkal s případem Otylie Vránské? Ne, jako když jsem byl malý kluk a díval jsem se na Majora Zemana a Honza Zemanu dostal jako místo toho šéfa, tak vyfasoval i Otylii Vránskou. Tak já, když jsem přicházel na místo vedoucího prvního oddělení, tak jsem si myslel, že to dostanu taky. Nedostal jsem toho, a na tom už není co dělat, to je vlastně spis starý, takže s tím jsem se neto, ale pochopitelně s tím, že se stanete vedoucím oddělení, tak dostáváte spoustu pomníčků a já jsem si je všechny pročítal, protože během mé kariéry naštěstí byly i chvilky, kdy jsme všechno v Praze měli objasněné a dá se říct, ne, že bychom neměli do čeho píchnout, ale dodělávali jsme ty starý případy, nebo ty novější, ale ty, které byly otevřený, s tím pachatelem, protože ten případ nekončí tím, že se pachatel přizná, ale končí nám až okamžiku, když podáváme návrh na podání obžaloby státnímu zastupitelství. Takže jsem toho využíval a ty pomníčky jsem si pročítal, typoval jsem, který by třeba šli nebo stáli za to otevřít a pár jsme jich otevřeli, takže ty pomníčky nějaký jsme měli. Nebyly to třeba z mý éry, ale byly to ještě v době, kdy to teda promlčení nebylo. A někdy se nám to podařilo, z čeho jsme měli velký úspěch, který se vám podaří případ, já nevím, 20 let starý, objasnit. Ono je to výhoda toho, že zaprvé teďka máte už jiné možnosti, než měli naši kolegové před těma 20 rokama, může být nějaký jiný stav a třeba si to někdo přečte úplně s odstupem a zjistí, že by se tam dalo ještě něco dělat. Takže co se nám povedlo úplně nejstarší případ, tak to byl případ vlastně vraždy homosexuála z roku 85, který jsme objasňovali po 32 letech, už to bylo promlčený, ale přesto se na toho člověka jsme ukázali, že o něm víme, že to byl on, a třeba i pro tu rodinu, což pro mě bylo takový i zvláštní, že i ta rodina, ty pozůstalí měli z toho jakoby radost, že se to objasnilo, že se ví, co se stalo, a navíc jsme to, nebo já jsem to volal kolegům, kteří na tom třeba 3-4 roky opravdu poctivě dělali, a řekl jsem jim, že na to máme pachatele, a oni naopak jako, ne, že byli naštvaný, že se na ní povyšujeme, a měli strašnou radost, že se nám to povedlo, protože tenkrát ještě třeba ty otisky nebyly, ten AFIS nepracoval tak, jak pracuje v současné době. Takže jsme to měli, takže pár případů, který jsem, když jsem přišel na vedoucího, tak jsem zdědil a po mně to zase zdědil pochopitelně můj kolega, teďka už major Strach, který tam za mě sedí a ten ty případy má zase on a čeká na možnost, kdy budou mít třeba trošku volnějc a třeba ještě něco odevřou. A pokud mě zavolají, že se to povedlo, tak já budu mít stejnou radost, jako měli kolegové, když jsem jim volal já. Já bych možná ještě jednou zmínil Miroslava Hanuše, který tady s náma nemůže být. A já bych se obou pánů, který tady mám po levé a po pravé ruce, zeptal jednak, jaký je kamarád a jednak, jaký je, protože jako herce ho všichni známe, a jaký je jako načítač audioknihy, tak interpret, on za mě opravil, tak se tomu říká. No tak jestli můžu začít, tak pro mě to byla velice radostná práce a moc příjemné setkání s panem Hanušem. A musím říct, že to je opravdu velký profík, protože jak začal číst, tak já mám samozřejmě ten scénář před sebou a mám v tom spoustu různých poznámek, které pasáže jsou důležité, kde je pointa, kde je potřeba to nějak oddělit nebo naopak propojit. A já jsem měl pocit, jako by měl ten můj scénář v ruce, jako by četl všechny ty moje poznámky, protože je vlastně přirozeně svou prací prostě plnil. Takže to byla veliká radost a usnadnění mojí práce, čili moc díky panu Hanušovi za to, že to tak jako pěkně načetl. A tím možná, že se s panem Marešem jako znají, tak on říkal, já přesně vím, jaký on je, tak já tady uberu a
tady to trošku vezmu zarputile, já vím, to je celý von. Tak si to poslechněte a schválně pak to můžete posoudit. Já jsem se pana Hanuše ptal, kdy jste se poprvé potkali. On říkal, že to bylo při natáčení filmu Nevinnost, kde přišel, stál tam takový ramenatý, skoro 100-kilový neústupný tehdy poradce na natáčení Nevinnosti. A že tam už se mu teda extrémně imponoval, protože jste neuhnul ve svých názorech ani opíť. Tak bylo to tak? No tak já vlastně i případy prvního oddělení a všechno ostatní vzniklo díky tomu filmu Nevinnost, když jsem zjistil, že možná bych měl na to napsat nějaký scénář, nebo aspoň se o to pokusit, když už jsme s Honzou něco měli rozjednanýho, s Honzou Malindou, ale měli jsme snad první díl, jako je napsaný první nějaký verzi. No a protože já jsem seděl na kongresový a když se Nevinnost vlastně tvořila, tak se mě přišli zeptat tvůrci na nějaký věci, já jsem jim odpověděl, jak se vyslýchá malý dítě a tak dále. Oni, aby mě asi za to odměnili nějakým způsobem, tak mě pozvali na natáčení jako poradce. Tak jsem se ptal kamarádů nebo kolegů, kteří už jako poradci byli u filmu, jak to běží. Říkal, hej, tam jsi úplně zbytečný, tam prostě stojíš, oni tam něco ti předvedou, ty jim řekneš, že takhle v praxi není, ale oni řeknou, že to takhle musí natočit, protože to je za prvé ve scénáři, za druhý, kdyby to dělali podle praxe, tak to není zajímavý a zase jdeš pryč. Tak jsem říkal, že jako si myslím, že to je asi zbytečně, abych tam chodil. První věc, co jsem udělal chybu, tak jsem se ráno hodně nasnídal, protože se vždycky říká, že hladový jako herec. Když mě tam přivezli, to se točilo mimo Prahu, tak byla snídaně, kdy hodinu se tam cpali nějakýma tlačenkama a sekanou, já na ně koukal, protože jsem měl plný břicho, tak už jsem byl trošku za to kvůli tomu naštvaný, no a potom Honza Hřebej, s kterým už jsem teďka kamarád, dá se říct, tak přišel a říká, takže vy jste pan poradce, to je výbor, jak se tady stoupněte, tady jsou dva policisté a kdybyste jim ukázal herci, že jo, a kdybyste jim ukázal, jak budou postupovat, protože oni jdou zatknout tři Bulhary. Jeden z těch herců byl teda Hynek Čermák. Já říkám, počkejte, tak kolik je Bulharů? Říká tři. Říkám, no tak to je blbost, policisté nemůžou být dva. Jako to. Když oni vědí, že jsou tam tři, tak my musíme mít nejméně čtyři, protože policie při zatýkání vždycky musí vyhrát. Říká, ne, mi to strašně komplikuje a tak dále, no ale moment, já to tady mám výborně vymyšlený, my tady máme, oni se převlíknou za plynaře, máme tady uniformy, mají tady tak nějaký jako takovou jakoby zkoušečku na plyn a oni půjdou, že tady v baráku utíká plyn. A stáli už před těma dveřma, už se začali skoro převlíkat. Já jsem se po tom baráku podíval, říkám, ale tady není zavedený vůbec plyn, to se jako pozná, tady topí elektrikou. Říká, vy to strašně komplikuje, teď už jsem slyšel Řebejka, jak říká, kdo ho jsem poslal, tyjo. A já jak jsem si jako to, tak jsem si trošku hrál s jističema a vyhodil jsem vlastně jistič toho bytu a běh asistent režie říká, tyhle nám tam nejde prout. A já jsem se takhle koukl na Řebejka a říkám, no už jsou tam jenom dva Bulhaři. Říká, tyjo, to je výborný. Takže tak jsem začal a pak vlastně jsme tam ještě připsali scénu z pitevny, nebo se tam dala, když jsem vysvětlil, že pitva tam musí být a oni nevěděli jak, nikdo na pitevně nebyl, takže já jsem si sednul a napsal jsem jakoby ten obraz tam někde půstraně, dal jsem jim to, takže jedna nebo dvě věty jsou dokonce i moje, nebo možná i vývět v tom seriálu, nebo v tom filmu. Ale díky tomu filmu jsem za prvé poznal teda Honzu Řebejka, ale za druhý jsem poznal i Hynka Čermáka, pochopitelně Míru Hanuše a hlavně jsem se tam poprvé viděl s Ondrou Vetkým, s kterým jsem, dá se říct, jako velký kamarád od té doby, protože ho přitahovala moje práce, mě zase připtalo jeho, takže jsme si hodně povídali a vlastně od té doby jsme kamarádi. Takže díky Nevinnosti i potom Ondra Vetchý se objevil v prvním oddělení a všechno, protože když jsem se mu zmínil, že to píšu, tak říkal, Pepi, já ti zahraju hlavního herce, to není vůbec žádný problém, nikoho nescháněj. Tak jsem nikoho nescháněl, vyplatilo se to a vlastně díky té Nevinnosti, díky takové jako v vozovkách blbosti, když jsem někomu poradil, jak se vyslýchá, nebo v praxi, jak se vyslýchá svědek, jako v pozici dítěte, teda, nebo dítě jako v pozici svědka,
tak jsem se dostal k této branži a už mi to i pomohlo při psaní toho scénáře, když už jsem viděl, jak to třeba jde a jak se to tam na place dělá, a strašně mi to pomohlo. No. Takže, a dá se říct, poznal jsem i Míru Hanuše, který nám šel pokřít knihu s Ondrou Vetchem, když jsme měli, a tak se dostal i k tomu na čtení. Ještě když tady mluvíme o té audioknize, tak bychom měli na dálku poděkovat ještě Josefu Pejchalovi, který o něm se tady moc nemluví, protože to hlavní slovo tam má Miroslav Hanuš, ale Josef Pejchal mi ulevil a načetl za mě otázky, tak ten dík patří i jemu. Jo. Možná ho znáte z Ordinace v Růžové zahradě. Pane Marleši, kriminálky a seriály o policajtech jsou hodně populární i teďka i v České televizi. Proč si myslíte, že se na to lidi tolik koukají? To jsou morbidní, nebo je přitahuje ta vražda, nebo dneska násilí samotného dost už v policích? To se musíte zeptat těch lidí, já nevím, já na to už tak zase nekoukám, ale my když jsme začali psát scénář z prvního oddělení a zkoušeli jsme to nejdřív pochopitelně porazit v České televizi, tam nám nějak jako se to furt nehejbalo, nebo Honza měl pocit, že se to ne to, takže byli na Nově se zeptat, tam mu řekli, my máme kriminálku Anděl a žádnou jinou kriminálku v životě už dělat nebudeme. Když šel na Primu, tak tam řekli, my žádný kriminálky vůbec neděláme, máme úplně jiný publikum a děláme příběhy o doktorech. No a tím, že prostě první oddělení asi bylo hodně úspěšný, tak nás všichni se snažili napodobovat a teďka těch kriminálek je moc. Já mám teďka nabídku, nebo jsem dostal několik nabídek, abych napsal zase nějaký kriminální seriál a upřímně už si myslím, že je toho až moc a ani se mi do toho nechce tolik. No. Já už, myslím si, že já i ty lidi za chvilku už jako si řeknou, že už těch mrtvol, to by jsme byla vyvražděná půlka republiky, že jo. Protože když je kriminálka navíc, tak je to vždycky jenom o vraždách. Není to o nějakých hloupežích, nebo to je velká výjimka. A už je to opravdu moc. Možná, že ještě třeba nějaký jeden udělám, ale už čekám zase, kdy bude boom těch doktorů. A stalo se vám někdy, jestli ještě můžu dotaz, že jste se dostali vlastně až k pachateli, ale spravedlnost byla slepá, nebo vy jste ho dostali, ale oni ho prostě neodsoudili a vy jste měl takovou chuť ho oddělat sám, protože vlastně jste toužil po té spravedlnosti a jste to nemohl udělat? Takže bych úplně ho chtěl oddělat, to ne, ale stává se to, mně se to praxe asi stalo dvakrát, třikrát, což není mnoho, když se vemete, kolik je vražd vyšetřenej, že pachatel odejde od soudu nepotrestán. Ale tam je spíš horší věc to, že když ten soud vám vlastně řekne, že ten člověk to neudělal, tak ta policie by měla znova pátrat po pachateli. A nejhorší na tom je, že všichni u té policie jsou přesvědčení, že ten pachatel je ten člověk, který ho vlastně ten soud osvobodil, takže se to dělá velice těžko. Ale musí se to brát, řeknu to hodně špatně, ale trošku sportovně, jsme prostě dneska prohráli, jo, a spíš se z toho poučit a říct, přečíst si ten osvobozující rozsudek, proč ten soudce rozhod tak a tak a dát si na to příště pozor, aby se tohle to nestalo. A říkám, no, je to smutný, ale ono se to hlavně stávalo v těch 90. letech, ale tam byla zase velká výhoda to, že jsme to ani stačili sledovat, koho by zprostil, koho ne, protože jsme měli takových případů, že hned jsme na to zapomněli, dělali jsme něco jiného. A říkám, může se to stát, může to být chyba naše, chyba nějakých znalců, cokoliv, velká shoda náhod třeba, která nahrává tomu pachateli a jediný z toho je, aby se z toho člověk nezbláznil, tak aby se to vzal jako poučení. Ještě si můžu, máte pocit, že dneska je větší buzerace byrokracie a různý práva a všecko tady těch hajzlů, že vlastně vy poctiví policajti máte spíš jako jste v defenzivě? Tak já bych nechtěl říkat jako policie. Policie si na zákony nikdy stěžovat nemůže, protože policie vždycky dělá podle těch zákonů, který jsou. Ale myslím si, že třeba trošku by se zákonodárci měli zamyslet nad tím, že pachatel má víc vlastně práv než ten poškozený a to je z mýho pohledu špatně. Sice se to už teďka trošičku napravuje, ale tím, že je poškozený, tak policie to třeba naroste, takže ten spis naroste o nějakých 10-15 stránek, kdy ho musíte poučit o tom, jaký všechny má práva, on to všechno musí podepsat, to se pak zakládá do spisu, takže ta
administrativa pořád roste, když nám všichni vždycky říkají, že se toho zbavíme, že toho bude míň, tak za tu dobu, co jsem já byl, ale to je do roku 2019, teď už to berte řezevou, já teďka pracuji jde jinde, takže to byste se musel zeptat policistů, kteří jsou teďka v činné službě. Nicméně ta byrokracie spíš rostla, než klesala, jo, tím, že ze začátku stačilo toho svědka vyslechnout jednou, teď už ho policie musí slechnout dvakrát, jednou, než je to objasněný. Po druhý, aby u toho mít obhájce toho pachatele nebo toho obviněného, aby nebyl krácej na právech. Ten člověk na vás kouká jak na blbce, říká, já jsem vám to všechno řekl, vy to chcete znova, vy mu to musíte vysvětlit. Pak ale si to přečte soudce a toho člověka si znova pozve k výslechu a znova to zase musí říkat. Je to někdy smutný, ideální by bylo, kdyby nám to jednou řekl, my jsme napsali do záznamu a pak jsou vyslech ten soudce, ale to je spíš ten anglosaský styl, u nás to asi nepoběží a musíme se s tím nějak poprat, nebo já už ne, ale kolegové. Já vám nechci brát slovo. Já jsem docela rád, že jste pana Mareše nepotkal dřív, protože byste s ním tu knížku napsal místo mě, ale... Ne tak dobře. Děkuju. Já se teda zeptám, jestli někdo jiný, já vám to slovo zase klidně vrátím, někdo jiný z pléna dotaz? A to je takový dotaz asi na oba dva z vás, protože vím, že pan Mareš si vždycky v seriálu střihne roličku a vím, že Martin se tam taky někde myhl. Tak jestli si to užíváte, anebo jestli vás do toho nutí, anebo jestli je nedostatek komparzu, v čem to bylo? Jak to vzniklo? Děkuju. Tak u mě to vzniklo tak, že jsem se kdysi díval na Hitchcocka a strašně se mi líbilo, že Hitchcock vždycky tam ve filmu se prostě někde prošel. A pak měl nějaký ten horor, jak jsou ty dva muži ve člunu a nikdo jiný tam není a všichni se strašně těšili na to, že Hitchcocka tam neuvidějí. A on vymyslel takovou krásnou věc, že se dal na titulní stránku novin, ty noviny jakoby hodilo toho moře a oni z toho poznávají, kolikátý ho je a první, kdo ví, tak zase vidí Hitchcocka, takže to se mi tak líbilo a řekl jsem si, že když něco napíšu, tak se tam prostě vždycky objevím, takže nikdo mě nenutí, naopak já se vnucuju a Ondra Vetky a všichni říkají, že je dobře, že jsem dělal u policie a ne herectví, že by to asi nedopadlo dobře. Takže ale jsou na mě hodný, já se tam vždycky jako myhnu, teď jsem si dal v 90. mluvící roli, v Docentovi už zase byla němá, ale Chaplin byl taky němá role a jak byl slavný, že jo, takže já takhle postupně prorážím, ale spíš protože je to takový můj podpis. A co se týče Martina, když tam je, tak nebo když tam se v nám objevil, tak je to to, že Honza má své kamarády, já mám své kamarády a někdo vám řekne, hele, já bych tam chtěl hrát, no tak... Jako většinu lidí řekne, já bych tam zahrál mrtvolu. Netuší, jak je to těžký, jo. Protože ona sice se tam v tom seriálu nebo v tom filmu, je tam na ní pohled 3-4 vteřiny, ale ono se to třeba natáčí hodně dlouho a ten člověk, když leží na podlaze a je mu zima a nesmí se hýbat, tak to nic moc není, jako jo. No, ale jak to pojal Martin, tak to je spíš otázka. Tak moje herecká kariéra na rozdíl od vás je teprve v začátcích, po té dvouvteřinové roli držitele zbraně číslo 4 v 10. díle třetí série případů prvního oddělení. A bylo to přesně tak, jak říká pan Mareš, protože já, můj kolega Honza Malinda, nám chtěl udělat radost, tak naše kontakty předal do castingu, teď my jsme přijeli na ty Kavčí hory, tam byly ty šatny, že jo, takhle Hanuš, Vladyka, Moravec, tak jsem říkal, tak konečně si někdo všimnul. A tak jsem to všem samozřejmě vyprávěl, že teda budu, teď jsem jim řekl to datum, všichni, jestli tam jako něco říkám. Říkal, ne. Ale tak každý nějak začínáme, tak já doufám, že v té nový kriminálce, jestli teda ještě nějaká bude, tak že už třeba aspoň jedno, dvě slova. Ale bylo to teda, byla to fantastická zkušenost to vidět. Dokonce mě na tu dvouvteřinovou roli nabízeli odvoz na Kavčí hory. A já jsem poslušně jel metrem, abych České televizi neutrácel peníze.
A já bych tomu ještě jenom dodal, že teda v té audioverzi, v té audioknize si pánové střihli role oba dva, protože ta audiokniha celá začíná vlastně takovým výslechem, takže tady se ty role obrátily a Martin vyslýchá pana Mareše, takže to si můžete poslechnout. Jo, ta audiokniha má 9 hodin 54 minut, úvodní minuta je naše, ale mě vždycky bývalý šéf říkal, že genialita je skrytá v detailech, že? Takže my jsme to tomu Miroslavu Hanošovi tak hezky připravili a pak už mu to šlo samozřejmě samo. Ještě jsem zapomněl, on to právě málo kdo ví, já jsem si hrál i v Nevinnosti, ale tam právě říkám, že kdo u toho třeba jí voříšky, tak mě neuvidí, protože jak skloní hlavu, tak já se tam bliknu, jsem tam s Hinkem Čermákem, kdy stojíme úplně někde vzadu, když vytahou Aňu Geiserovou, která se jakoby utopila, tak tam spolu stojíme a něco jsme si tam spolu jako povídali a to byla moje první vlastně zkušenost před kamerou, takže jsem byl strašně nervózní a abych to jako neskazil, najednou do toho vstoupil Honza Hřebejk, řekl stop, takhle to nejde, tak jsem myslel na sebe a on se na mě podíval, říká, pan Marek vzadu výborný, ale tady vepředu chlapi, dělejte něco jinak. Tak jsem to a říkám Hinkovi, oni nám to kazej, no, ale pak když jsem to viděl, tak jsem takhle malinký vzadu a musím každý upozorňovat, že jsem to já, ale uhrál jsem i v Nevinnosti, no. Já jsem měl teda scénu s panem Hanušem a muselo se to přetáčet taky kvůli němu a ne kvůli mě, takže já myslím, že ty režiséři by měli trošku jako, no, nic. A další dotazy? Tam paní v modrém. Dobrý den. Já bych teda jenom chtěla poznamenat tomu, jste říkal, že už máte pocit, že je přemarešováno, že už nechcete pokračovat. Jestli byste si mohl tohleto rozmyslet, protože podle mě to, co vy jste dokázali jako scénáristi tady na té kriminální scéně, je strašně zajímavé. Vidíte, že ten úspěch je opravdu obrovský a byla by velká škoda, kdybyste ještě něco jako nepřidal. To je jenom taková jako poznámka. A pak můj dotaz. Já jsem si všimla, že teda nejenom v případech prvního oddělení, myslím, že to bylo i v Docentovi a celkově v těch kriminálních seriálech, co se tak točí v Čechách, že je tam většinou ta hlavní postava, ten kriminalista, co má dospívající dceru nebo už dospělou dceru a má s ní nějaký problém. Jestli je to nějaký jako mezi policisty nějaký standard, nebo jestli to je čistě náhoda, protože i můj otec byl kriminalista a my jsme teda ten vztah taky neměli úplně jako růžový, takže jestli jako nějak se to, není to nějaký vzorec, děkuji. Tak můj tatínek byl vlastně zámečník, strojní zámečník a měl ty samý problémy se svojí dcerou, to byla moje sestra, která zlobila, že si myslím, že jako každý asi tatínek má občas nějaký problémy s dcerou, to není takový. To, že se to tam dalo, já musím říct, že naše soukromí se tam vůbec, nebo moje soukromí, nebo kolegu se tam vůbec nezobrazuje. My jsme s Honzou Malindou to měli hodně rozlišený, kdy on dělal tyhle ty vedlejší linky a vlastně se staral o ty osoby, jak v Docentovi, tak v prvním oddělení. A já se starám právě o tu kriminální linku, aby to všechno sedělo a všechno ostatní. No a jedině, kdy v 90. jsem ten scénář psal sám bez Honzy, tak vzhledem k tomu, že Kozák měl dceru v prvním oddělení, tak už ji musel mít i v 90. když jsme se sečetli, takže jsme ji tam dali taky, ale není to tak. Já si myslím, že co měli kolegové, tak snad jsme žádný problémy velký neměli. Pokud teda jdu mezi svý kamarády a bavíme se o jejich dětech a to, tak je to asi všechno stejný. No, tak je to my jsme jedna generace, naše děti jsou jiná generace a ty problémy jsou všude asi tak stejně. Takže neodráží se tam ani můj osobní život, ani nikoho jiného, koho znám. To bylo mimochodem jediný tabu i naší knížky. To jsme si s panem Marašem řekli hned na začátku, že nebo on si to řekl, já jsem si to neřekl. Nula soukromí. A při jeho práci to je, myslím, poměrně pochopitelné. Dotazy? Prosím, zakřičíte to nebo počkáte si? Tak ještě.
Já bych se chtěla zeptat, v knižce jsem se dočetla, že bylo nebo že jste k policii nastupoval vlastně jako inženýr. A chtěla bych se zeptat, jestli bylo potřeba si nějak oficiálně dodělat to vzdělání k tomu, abyste mohl být kriminalistou. No, já jsem si dodělal, já jsem si mám jako ještě právnický vzdělání, jak mám ještě bakaláře k tomu, ale ve finále to nebylo úplně nutné. Nicméně já jsem nastoupil v době, kdy jsem měsíc chodil po kancelářích, pak mě posílali do těch sklepů a pak byla novela trestního zákona, pak byla amnestie a všechno bylo takový rychlý. Já jsem asi málo který policista, jsem nebyl na žádném jakoby kurzu a učil jsem se jenom prostě během chodu. A pak jsem se strašně těšil na to, protože mě to říkali všichni, že to byl někde rok 95, 96, tak už jsem byl nadporučík a těšil jsem se na to, až budu kapitán. To říkali, že jsi kapitán na kriminálce, to je prostě úplně nejvíc, co může být. Jako majoři a plukovníci už jsou starý, ale tyhle, takhle jsi ještě to a to je úplně největší bomba. Tak jsem se na to těšil a najednou vyšlo nařízení, že do hodnosti kapitána nemůže být povýšen nikdo, kdo nemá právnické vzdělání. Takže jsem se přihlásil na policejní akademii a když jsem byl přijat, tak vyšlo další nařízení, že to je blbost a odvolávám, co jsem odvolal a kdo dělá dobře, tak může být kapitán. No, ale já už tu přihlášku měl vzhledem k tomu, že se tam třeba pár kolegů, který se tam hlásil, jak se nedostali a mě to jako bylo blbý, když jsem byl přijatý, tak jsem tam jakoby šel, bral jsem to, teď už to můžu říct, trošičku veselý než ti ostatní, protože ale nechci se nějakým způsobem frézit, ale když máte jednu vysokou školu, tak ta druhá se dělá o hodně jednodušejc, protože už víte, co máte dělat a všechno ostatní. Já jsem si to pamatoval z elektry, když jsem šel na nějaký třetí termín, na nějaký obvody, kterým jsem moc nerozuměl a byl tam starší člověk pro mě, tenkrát možná, že mu bylo 40, a já jsem se tam něco učil a on říká, co to tady koukáš? A říkám, no tohle to je základ a pak se teprve tahají otázky, ale tohle to jako dávají každýmu. A on, to já vůbec nevím, co to je, jako. Hele, tak já ti nezdržu, tak já tam půjdu dřív, oni mě vyhodí a pak. No tak tam šel a vrátil se a měl v indexu absolutní dvojku, jak jsem se ho ptal, jak je to možný, když to neuměl. A on říká, hele, ale já jsem z praxe a tyhle ty, co nás tady učí, tak ty v praxi nebyly, takže jsem jim říkal, kde jsem, co tam dělám, všechno ostatní. On koukal a dal mi dvojku. No tak já to takhle bral potom studium toho bakalářského studia, že vždycky jsem nějakým způsobem řekl, že jsem zvrášť a že jsem nevyspalý, protože jsme ten den měli vraždu, takže se zeptali, jakou vraždu a já jsem vyprávil vraždu, kterou jsme měli před měsícem a on říkal, no tak to chápu, že se tak zase nemusel připravit, ale něco umíte, tak výborně, šel jsem dál, jo, takže ty práva, tak už jsem tak to, ale udělal jsem si to. Zase díky tomu jsem si třeba přečet ústavu, kterou jsem tak nějak věděl, že existuje, ale já jsem se jako ji učil, neříkám z paměti, ale celou jsem si ji pročetl. Pochopil jsem, že trestní řád má nějaké ještě další ustanovení a trestní zákoník nejenom vraždy, ale něco dalšího, takže i to mi pomohlo a určitě to nelituju. Mě když se teďka někdo zeptá, jestli mají nějakou policejní školu, když se chce jako potom stát kriminalistou, tak všem říkám, ať si udělá civilní školu, protože se mu to třeba u policie nemusí tak úplně líbit a venku ta, nebo v civilu mimo té policie, ta policejní akademie už tolik jako neto, takže třeba pokud má člověk práva, no tak se může uplatit jakýkoliv, takže to vzdělání, jo, ale zase na druhou stranu, když mě se říkají, no na co si měl toho inženýra, tak kdybych tu vysokou školu neměl, tak bych se takhle na kriminálku nedostal, protože jsem šel hnedka na úřad vyšetřování, to tam bylo důležité vzdělání a díky tomu jsem se prostě dostal tam, kam jsem přišel. A pro mě byla velká výhoda toho, že já jsem i tu školu ČVUT jsem bral tak jako trošičku lehtěji a pak jsem se teda rok učil jako inženýr, nebo neučil, snažil jsem se živit jako inženýr. A nejhorší věta, kterou jsem vždycky slyšel od těch, to říkají, pane kolego, to jste museli mít na škole, ne? Ha, ha, ha. A já najednou jsem šel k té policii a viděl jsem, že tohle to mi nikdo nemůže říct, protože na škole jsme jako v ohledávání něčeho neměli, že jo. Tak. Ale pak jako zase, když už jsem měl tu akademii, tak už mi tohle to někdo každý mohl říct, takže. Ale určitě je to lepší, no, tak když to člověk má. Děkuju. Jsem si teď připadal chvíli jak v Hollywoodu, protože jsme dostali znamení, že ještě 10 minut, tak teď už to bude tak 8. Prosím.
už k vám běží. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat vás, jak se vám ta knížka psala s panem Marešem? Výborně. Nejlepší knížka v životě. Já si říkám, že pan Mareš je takový upovídaný, že se to asi... Tak to jste viděli sami. Mně se to psalo dobře, já jsem ho... Je to blbý jako říct, ale pro mě dobře, pro pana Mareše asi ne úplně dobře, chytil v době, kdy měl nějaké zdravotní problémy a nemohl nic jiného dělat. A mohl jenom mluvit. Vlastně se ani pořádně nemohl koukat na mě, no trošku jo, ale co jste nemohl? Nemohl jste se dívat na televizi, musel jste mít hlavu skloněno, tak já jsem si celou dobu říkal, že ho to asi moc nebaví. Takže se mi to psalo dobře. My jsme napovídali, já jsem to pak počítal, nějakých asi 30 hodin. Pak je vždycky trošku těžký to přepisovat, protože už to posloucháte znova, tak to moc zábava není, ale psalo se mi to dobře, no. Dobře. A ještě bych se chtěla zeptat, jestli teda můžu, která z ano. těch tří vašich knížek jako byla pro vás nejzajímavější? Nejzajímavější? To nejde vlastně říct, protože každá byla tak úplně jiná a každý ten člověk byl úplně jiný a ten čtvrtý bude zase úplně jiný a neřeknu, kdo to je. Ne, já vím, pardon, ale ještě chvilku, prosím. Ale bude. Nejde to říct, jako... No, asi opravdu nejde, protože to jsou tak různý obory, neurochirurgie, letectví, vyšetřování, vražd, spoustu jsem se dozvěděl. U téhle knížky se mi asi nejhůř spalo. Protože když jsem poslouchal o tom, jak piloti plácají po zadku letušky, tak to se mi spalo dobře docela. Ale když jsem si dělal přípravu, protože... tak tam se mi trošku hůř spalo. A možná se ze mě stal větší cynik po všech těch knížkách. Jenom, že jsem ráda, že bude čtvrtá knížka, protože to je moc dobrý počin, mně se to hrozně líbí. Děkuju pěkně. A bude v říjnu. Doufám, snad vzniká, peče se. Tak tamhle nahoře. 5 minut do konce. Tentokrát už to bylo vytištěno, teď už to nebylo napsáno rukou. Nedám. Můžu se zeptat pana Mareše, jestli za tu dobu v té policii nějak zhrubnul, že jste třeba poprvé přišel k mrtvole a jste se poblil a po 10 letech jste vlastně už svalčil, když se pitvalo a bylo vám to jedno? Měl jste takový pocit z toho? Tak nezvracel jsem v práci ani jednou, možná když jsem navštívil poprvé Jižní Moravu a kolegové mi ukazovali, co je ve sklípku, tak tam se možná jako poprvé zvracel v rámci policie, když to řeknu takhle, ale nebylo to v pracovní době. Ale jinak já můžu říct, to jsou takový v těch televizích, že vždycky i otrlí kriminalisté byli šokováni a zvraceli tam. Já jsem za celou tu dobu to viděl jednou, kdy opravdu kolega z výjezdu neměl jinou šanci, než vrhnout. Protože jsme ho tam nějakým způsobem zapomněli a když tam přijeli vlastně havraně, jak my jim říkáme, teda pohřební služba, tak ta mrtvola už byla trošičku to, tak se jim tam něco hlo a všechno to vylejto v lén a on pak vyběh ven. Takže to jsme se mu nedivili nikdo, to by asi nikdo nedal. Ale jinak zhrubnou to by spíš asi muselo říct mý okolí, protože člověk, když je a kouká se každý den na sebe do zrcadla, má pocit, že se nemění. Takže to já vám neřeknu, no, ale 100% asi jsme trošku, se na tu situaci vždycky dívám z jiného hlediska než laik, který by to viděl první, ale jinak ne. Můžu? Já ještě mám dotaz k případům prvního oddělení. Do jaké míry byl autentický obraz, nebo ano, ta postava šéfové šikanující? Protože tam se těch motivů šikany ze strany nadřízeného objevuje víc i v tom předchozím, v té předchozí sérii, tak jestli byste k tomu něco ještě... Tak na tohle to musíme být velice opatrní, protože tam, kde jsem nečekal, že by se někdo ozval, tak se ozvali kolegové, třeba v 90.
opravdu to je jenom taková inspirace, ale to, jak se tam ten člověk vysloveně chová, tak to už je ve věcí scenaristiky. A já musím říct, že tady jsem byl opatrný hlavně já. A když by tomu nikdo třeba nevěřil, tak tohle to psal Honza, tyhle ty věci. Jo, já jsem i, někdy mi to připadalo až moc přes čáru, tak jsem mu to třeba škrtnul a říkám, ale takhle to jako, tyhle, to můžeme takhle dát jako mezi ty lidi. On říká, ale to je tvoje chyba, ty tam v tom vidíš toho člověka, já tam toho člověka nevidím, ale z dramatického hlediska, z dramaturgického hlediska, nebo ze scenaristického, je tohle to dobře, že on se takhle zachová, že tam takhle dáme. Takže určitě bych to minimálně takhle na veřejném fóru nespojoval. A jestli si do toho někdo jako sám v místě říká, no tak to jsem já, tak to je pak jeho problém. Tak to bude asi čas na poslední dotaz. Já než k němu, můžu se ze zvědavosti zeptat, kdo z vás četl naši knížku? Super. Ještě tady jsou rezervy. A tak si můžete poslechnout i v audio verzi. A teď jsem tady jsem viděl nějakou ruku přede mnou, tamhle. Den, jestli můžu, kolik jste dělal rozřezaných vražd? Rozřezaných? Hmm. A byli tak, nejhorší z těch všech? Ale nejhorší to určitě není. My jsme měli 3 případy během chvilky a to je právě o tom, že vždycky to, jo, my jsme do prvního oddělení dali 1, to byla hned první věc. Pak už vždycky jsme se snažili to dávat nějak jinak, takže ještě jsme měli 2 další zajímavé případy, které byly, ale už jsme tam nedali, protože by to bylo něco podobného. Vždycky pak v novinách je, to je právě ta věta, i otrlí kriminalisté byli šokováni brutalitou pachatele, ale on, když se na to podíváte, tak za to, co udělá ten pachatel s tou mrtvolou, za to už není žádný trest, trest je za to, že on ji zavraždí, zabijí, ale potom už je to takový, většinou jako to řeší spíš kam s tím, jo. Jak se, my jsme to i dávali jako do seriálu, ale opravdu to tak je. Je to většinou člověk, který zabije, ve 3 případech, které vždycky ty poškozený byly ženy, ale byl to člověk, který to nečekal, najednou se to stalo, teď nevěděl, co s tím, neměl auto, neměl zahradu. Pokud by se to stalo na samotě u lesa, no, tak veme motiku, kolečko a podej zakopat někam, ale v Praze by byl asi podezřelej, kdyby ve smrtvolu po silnici. Zatočí do koberce, na to ještě zase někoho potřebuje, aby to zase ty lidi taky vědí, že ho sousedí, teď se s tím nevytočíte na schodek ve paneláku. No tak co vemete, no tak jde do toho, veme si panáka, nebo veme si slivovici, pilku na železo, nebo něco takového, začne to řezat. Ale ani oni z toho většinou nemají radost, jo. Takže ono to jako takový, jako v tu chvilku to vypadá strašně, ale nikdy jsem neřešil případ a nepamatuju, že bychom to tady měli, zaťukám, ať to nemají ani kolegové, že by to někdo dělal člověk, že by ho to bavilo, že by ho to přitahovalo. Spíš to opravdu byl takový problém, že ji neunese, no. Jednou jsem něco, což bylo třeba pro mě hodně horší, tak byl případ vietnamského mladíka, který teda zavraždil rodiče a ten teda auto měl, takže je naložil do auta, vodil se do lesa a tam je chtěl zakopat a zjistil, že to je strašná práce zakopat 2 lidi, takže položil na cestu a začal je rozjíždět autem, aby trošku sploštil, aby nemusel tak kopat jako tak hluboko, jo. Tak to už pro mě bylo jako hrozný. To spíš jako jsem bral ty chlapy, který tu paní, kterou třeba někdy měli rádi, taky rozřezali, začali házet někam. No. To je myslím takový ideální konec. Dámy a pánové, moc vám děkujeme, že jste přišli. Děkujeme všem, kteří jste si pořídili naši knížku. Pokud byste ji neměli a zajímalo by vás, tak je určitě k dostání v Pavlonu, já to pletu, A my tam za chvíli, kdy budete chtít, tak s panem Marešem budeme podepisovat. Takže my se tam odebereme ve stánku Luxoru. To je důležité. Děkujeme ještě jednou a hezký víkend.